Dobrý den, dneska si naložíme plátky z vepřové kýty, protože budeme zítra dělat řízečky. Budou to řízečky v krustě, takže si vepřovou kýtu ukrojíme. Já potřebuju 4 porce, takže si uděláme 4 plátky. Ty si osolíme. Opepříme. Teď si je naklepeme. Tím se nám do toho hezky ten pepř a sůl zapracují. Stačí to z jedné strany. Klepeme to ale z obou stran. Já jsem si to tady dopředu nařízla, aby se to nekroutilo, to maso. Poslední. Tak, teď si to dám na stranu. A uděláme si nálev. Nálev, ve kterým to necháme do druhého dne. Takže 4 vejce. Na 4 řízečky jsou 4 vejce. Tak. Teď na ty 4 vejce dáme 4 lžíce solamilu. Klidně vrchovaté. Tak. 4 lžíce solamilu. Pak tam přijde česnek, 6 kroužků. Já dám česnekovou pastu, takže dám tak 2-3 lžičky té česnekové pasty. Teď dáme bylinky, bazalku, provencalské koření, 1 lžičku, 1 vrchovatou lžičku mletý papriky, pepř, sůl, ty dáte taky tak půl žičky nebo celou žičku a přidáme tam pažitku nebo petrželku.
trochu sojový omáčky. Teď to pořádně rozmícháme. Zítra budeme dělat, já to nakládám vodem dřív, aby se to do toho masa jakoby vsáklo. A uvidíte sami, jakou to udělá krásnou krustu a jak budou ty řízečky výborné. No tak to neuvidíte, to vám můžu tak akorát říct. Důkladně to promícháme. Tak, až se nám ten solamel krásně rozpustí. Ano, až to budete mít v lednici, tak je dobrý čas od času, když tam budete to promíchat. Teď si tam ty řízečky vložíme, tak aby byly potopené. Jeden, druhý, aby se i mezi ně ta omáčka vlastně dostala. A to máme přípravu na zítra. Tak, já mám tu misku teda úplně akorát. Takže... Tak. Zavřeme. A zítra budeme pokračovat. Tak, dneska jsem vám slíbila, že si uděláme ty řízečky naložený. Takže já už jsem si rozehřála olej. Tady je polejeme z téhletý strany tím nálevem. Dva už mám hotový, mě bohužel se nenatáčelo video, takže to udělalo jenom fotku, nevím z jakého důvodu. No to tentokrát vyjde. A necháme to takhle smažit. Mezitím jsem si udělala domácí tatarku, tu už jsem jednou vlastně na nějakém videu natáčela. Uděláme si oblohu. Jako oblohu mám hořčici, cibuli, okurku a rajče. Tak tohle otočíme. No mi to pění, no ty první byly teda lepší, no bohužel. Znovu to polijeme. Těm řízečkům stačí chvíle,
Mezitím si tady nandávám brambory. Namírám máslo. Tak, otočíme. A znovu je tím nálevem polijeme. Si připravím obrousky, abych z toho odsála ten tuk. Ještě jednou otočíme. Je to takhle pění, tomu moc nerozumím, ty pevníky byly úplně v pohodě. Tak. Ještě chviličku. Jsou krásně měkký. Tak, teď je dáme na obrousek. Odsáme ten zbytečný tuk. Na brambory jsem nalila tarku právě. Dáme trochu petrželky. Řízeček. A máme hotovo. Takhle krásně to vypadá. Takže já přeju dobrou chuť.